odjezd připraven od restauračního zařízení. Mimo jiné, neplánovaně jsme zastavili Lom Amerika. Tam něco borci. No hele. Tak to je hutno poce. Jasný. Skákal šipku. Tak Pepo, jak si to líbí? Je to krásně na těch Plitvických jezerech. Jsem z toho nadšený, protože je to takhle kousek od baráku. Je to nádhera. Je to nádhera. Voda skvělá. To kdybych věděl, že takhle blízko, vzal bych paní. No, tak třeba jednou se ti to povede. Třeba jednou taky se pojede podívat na Plitvice. Ten má štěstí, ten kluk. Tak jsme v Ružomberku a vlezli jsme slečnu. Takovou polonahou. No, raz to vyhrál Pepa. Já bych tam neříš, že jí zná, ty vole. Já jsem taky myslel. To si jak prdele. Ty vole, on všechno vyfoukne, ty vole. Domluvil jsi to na večer. Je v hospodě za mostem. Já myslím, Romane, že jsi to vybral dobře. Ideální poloha. Hrady, památky, všechno tady je prostě a rychle do hospody. Chtěli jste bazén? Chtěli jste bazén, máte ho, tyhle. Jo, taková pěkná spartakiádní záležitost. Co? Hele, tady teplo, světlo, sucho. Sprcha. Sprcha. Ty ale vymazlená. Nice. Dnešní nabídka jde. No, tak jsi na top místě, jo. No, nebudou krevety, kamaráde. Tak už je první prázdninový, ty vole. Čau. Co se dá, bude dít. Jsme po večeři, byl pěkný bravec. Sedíme tady u Martina, je teplo, zpěv, pivo a... Do písku, a svornou výsku, respacíte více, udlajda. Ne, nejdu. Já nejdu. Já jsem Frenčákem. Dobré ráno, Jirko. Jak jsi spinkal? Dobrý. Moc dobře. Akorát tvoje někdo dělal bordel v koupelně, Romane, nevíš, kdo to byl? Nevím. Dobré ráno, Pepo. Co nám dneska k tomu řekneš? A, vystížme. A budeme rušit. Ukáž, jak to dneska bude vypadat. Ježišmarja, to je nádhera. Ružomberk ještě spí po bouřlivé noci. Tak, Ružomberk ráno, jdeme na snídat. Já tam lezu, kuce, už mám hrozně hlad. Snídaně z grilu. Kuchař plný dobrot. No tak to, tyhle. Takže jsme tady dobře. Tyhle, hele, to je rozdíl, Pepa. Tyhle, sluší. Roman. Zrní.
tak jsme celkem pas. Asi 1800, nevím desát. Tak jedem, jsme celkem pas. Yes, to je naše značka. Tak dělej rychle, ať nás nikdo nevidí. No, to je nádhera teda. Pepo, to je nádhera, vej. To je to krásný, no. No. Tady to je pas u stalkera. U stalkera. Kluci, abych tam byl taky já. Já mám další pozor. Jo, tak jo. Tak jsme tam všichni tři, jo. Jsem tady. No, takže tak. Pepa lepí a Pepa nelepí. Jo, nice. Hoši. Krásný. Koukej si do toho. Co tam je? Ty vole, jak letí. Svíš tam. Koukáte se na to? Ne. Tak to je jo. Jaký blázni z Jičína tady byli? Expedicione. Hoši. Je vám jasný, že to je ve vzduchu, jo? Největší fotograf dne. Je to tam? Ano. Slušný. Tak to je prosím vás přehrada Malta. Jak se vám líbí? Tam to je Amitrsil, ne? Zatím Uncle Glenn. Nevím.
A co tam píšou? Natáčíš, jo. Já jenom natáčím, vole, jak jste chytrý. No vůbec. Oba dva. Vyčtem, jo. To je jasný, že tady jenom je voda. A tady je sníh. To je přeci každý, to každému to dojde, jo. Jakoši, na Maltě si musíme dát pivíčko pěkně, ne? Čau. Čau. Já jsem tady taky, jo, když tak. Čau. Objevili jsme cestou krásný, luxusní hřbitůvek. Nahoře hrad nějakej, to ještě nevíme jakej. Takže dneska máme k večeři nějakou italskou kuchyni, protože jsme v Rakousku, takže jsme se nějaký pizza. Na čem ty rotěk telefonu jeste? Good appetit. Good appetit. Good appetit, ja? Danke. V Trevizu jsem chtěl jít na kávu. Jo, v Trevizu jsem chtěl jít na kávu, ano, přesně tak. Nutně jsem to potřeboval, tak jdu z Děčína. No. Dáme koupačku, Pepo? Já bych dal, na to připravili. Já nemám plavky, ale... To já bych to dal, vole, to dnes. Jaký to je, Romane? Já si jdu schladit nohy, vole. Vyzkoušíme čistotu vody, zatím to vypadá jako smaragdová zeleň. Bože, přijdu kluci z Moravy. A je tam bylo místo, tam jsme byli, tak tam byly obsazený pokoje. My jsme vlastně chtěli ze čtvrtku na pátek a to bylo... Jo. No tak jeden borci. Přijeli jsme na odbočku na Mangard. Je tam teda zákaz vjezdu, no, tak asi pojedem, no, tak uvidíme. Přijeli jsme tady z prdele a zkusíme jít nahoru, no, tady je tam trošku sněhu, tady, tak uvidíme. Je to nice, viď? No. Ty vole, kuci, vy máte rohlíky, ty vole, na tečce. Super. Ty vole. Podívej se tamhle, ty vole, to je nádhera. No, to jsou hory, vole. Vypadá jak malý Alan, ale není to malý Alan. To je velký Alan, vole, tamhle to. Ty vole, nice.
Dive, musíš se trefit do objektivu. Dive, dobrý. Dobrý den. Čau, jsme na Mangartu. Ve Slovinsku. Dive, je to nice. Jaké pocity? Jsem zaplaven. Endorfíny, nádhery místního okolí. Tak to bylo hodně... poetické. Hodně poetický a hodně smyslný. Tak Romane, jaký to tady je? Krásný, úplně nádhera. To je málo. Víc? Je tady úplně úžasný. Přidej. Za mě dobrý. Tyhle je jenom dobrý. Dost dobrý. Jako za mě si myslím, že je to vynikající. Vynikající. Bohužel teda jsme nedosáhli vrcholu, takže budeme to muset zkusit v Chorvatsku na pláži někde. Uvidíme. Vyvrcholit. Tak zastavili jsme u nějaký pevnosti. To vám pak třeba řeknu, jak se to tady jmenuje. Co tam děláte? Hlídáte stín, jo? Hlídáte dobře uši. Tak se jdeme vykoupat do Soče. Hora dobrá. To chlapci, nebudeme si brát plavky, prej tam jenom a voskreme. Takže nemáme ani ručníky, nic. No, tak můžeš. Ty vole, na mě to je studený, kuci. Ty vole, pěkně tam jumpnul. Oho, pozor, ty vole, pán. Jaký to bylo, kuci? Studený. Asi takhle je to dobrý, jo? Dobře. Teplota vody? 10. Jak na Vlčáku? Jak na Vlčáku, těsně pod bodem mrazu. Obsadili jsme Jurtabar. Ahoj. No, I'm saying hi to this. You want to sit down? Yeah. And you have a look at the menu. But you can, if you want to film the yurt, you can. Yeah. Tak naše první šotolina na Oblakov vrch 721 metrů. Výjezd poměrně na silniční, to vůbec ne. Je to pouze jenom na chůzi s holema. My jsme to dali teda i s motocykly, ale tak jsme nějaký ostřílený chlapři, ne? Takže dobrý. Jak jste spocený, chlapci? Trošku až na prdelce a hlavně, že jsme v Oblakoch. Dobře. Je to tady fakt jako very nice, beautiful. Kuci, a co tady čekáte? Čekáme, než prověříš místnost.
jestli tam nejsou například nějaký hlodavce. U mě dobrý, ty vole, smrad jako v kostele, hoši. Koupelnička jako klícka. Kuchyňka. Tady nějaká obývačka. Tyhle, tady máme krásnou ložnici. Pepo. No. Krásný. Hezký. Hezký to máme, kuci, ty vole, dneska. To je 80letý porno. Tady to. Naší výběr ubytování nebyl úplně ten nejzdařilejší, ale jednu noc prostě vydržíme. Kluci, můžeme se vykoupat při západu slunce. Krásné. Ty vole, to je romantický. A sami jsme na pláži. To je úplně romantický pro tři chlapy, vole. Sami jsme na pláži, můžeme si otevřít tady, vole, stánek. S modrou ústřicí, ty vole. Tak modrý okénice to má. Kuku, tam chlape, vole, tady v krku, vole. Dobrý. Chlape to. Je dobrý, že nebude vidět ta rafinérie. Tak, jak ti to chutná zadarmo, Pepo? Dobrou chuť. Dobrou. Ještě nevíme, ale... Ale asi to bude dobrý, ne? Asi to myslím, že ty peníze zatím teď Takže dobré ráno, jadrané. Jak pak dneska máme? Tak je to nice. Já si myslím, že to dneska bude dobrý. Tak co to bude? Co to bude dobrý, chlapci? Michanice. Ty jedný michanice. To nefouká, Romane, musíš mít zdrát. Nemám. Nemám. Však se mě zeptej. Jaký máte první, jaký jsou první pocity s rukou štyrku? No, tak zatím je to taková jako lehčí pistička a jsem zvědavý, až přijdou ty fešfeše, jak se v tom budeme orientovat a jak nám to půjde. Tak jo, díky za rozhovor. Já jsem začátečník, já se stále učím. Dobře, no vypadáš jak Teletubbies, vole. Ty vole, za mě dobrý, že já jsem úplně na pohodu, takže pro mě to spousta jako není nic jako. Takže jedeme dál.
krásný hřbitůvek. Takže tady si dáme pěkně chlebík, teda salámek a houstičku. Výhled úplně luxusní, ale to je krásné. Ale uchovacující záležitost, Loši, ale uchovacující. My máme hlad. Dneska je studený. Co vaří strejda doma? Uhráček. Uhráček. Chorvatský uhráček. Tak jsme po obědě. Máme tady s chlapcema takovou menší siestičku. Co chlapci? No, je to nudné. Je to nudné. Musíme se podívat, kde to vlastně jsme. My se blížíme k nějakému národnímu parku. Už jsme v něm. Občerstvací zastávka, kocháme se výhledy. Severní velebit. To je trošku zaprášený, jo. Ale jinak. Jinak je to cajk. Co si budeme mydlet? Dneska bydlíme tady v těch hnědých dveřích. Docela hezký. Ale hlavně je to tady jako hezký. A je to tady takový poloitalský. A tamhle hned kotví lodě. A hned tady je restaurace. A hned tady je úplně všecko. Tak už kdo jde do vody. Takže druhá plavební destinace Karlovac. Karlův vak. Máme plný Karlův vak. Zítra si uděláme Vinetua. A pak to šoubujeme taky ještě teda k vodě. Takže je právě 19.18. Jsme v Karlovagu a právě večeříme. Je to víc než jsme čekali. Je to prostě úplně to nejvíc. Je to úplně super. Super. Takže dobrou, hoši, dobrou. Takže takovýhle jsou tady západy slunce.
snídaní utafeného. Dobře, když to probíháte, jak se vycajchnoval. No nestejte se chválit, jako, nestejte se. Ujeráky, víš co, na sladko, na sladko, na slano, jogurty, normálně káva, čaj, voda. Takže další krásné ráno nás čeká. Stroj je připravený, skoro nabalený. Je tu krásně. Karel Bak. A taková vesnička. Tamhle pojedeme po ostrově, pak zpátky. Tak jdeme koupit lístek na lodičku. Paní hodná, jeď. Hodná. Poradila. Ale Pepo, víš, co je dobrý? Ty si můžeš sundat normální bundu. To je fajn, no. To je fajn, hej. No, já jsem musel na šátek. Je dobrý, že je zhruba 9:30 ráno a je tady 28 stupňů. To je fajn. Takže... A plou tu nějaký rybky. Když se slíkne, tady skočíte, jo? Romane, ty to držíš, ty vole, jak večer. Pepa taky, ty vole. Pepa... Roman mě to učil. No, tak ještě ten... kroutit. Ještě kroutit. No a jak se to dělá nahoře? Hele. Už to jde. Tak už nám to připlouvá. To jste dobrý bukvice, ty vole. No, ty vole. Tak už jí takhle ne. Tak by pospíš dneska sám, jo, vole. Já už jsem protažený od tebe. Končí Pepo ta silnice. No, to nevadí, tam bude končí silnice, začíná cesta. Jo, tam bude ta značka, tak to začíná cesta. No. Jo, dobrý. No, takže to tady projedeme a jedem dál. Prej, to je značka, že tady začíná cesta. OK.
jenom malá zastávka tady u baru. Trošku povodit nějaký ty mosty. Je to tady nádhera. Je to modrý. Povinná bezpečnostní přestávka nad výjezdem na pana Vinetua. Kontrola baterií, techniky, vyměnit všechno, doplnit baterky, napít, najíst, vykadit, čurat. Jedem. Tak jsme tady, pan Vinetu, co to říkáte? Vinetu je holký bratr Old Shatterhand. Tak já jsem měl šoči. Ne, ty jsi Sam Hawkins. Já jsem, no tak dík. Ne, to seš ty, vole, protože... Bírám z dlouha más, kamaráde, dali si nupas. Co se stalo? Ty vole, upadlo to Romanovi, to upadlo. No to je nic. Jestli chtěl stejně jinou, ne? No chtěl, no. No, tak vidíš. Hele, motocykl cajk. Jenom tady trošku šrámy od... Ale to jsou šrámy Vinetu, a kamaráde. To je něco Nobel, vole. Takže jako, že tady byli borci z Děčína. Pojď blíž, vole, protože to zase to. Hele, já jí dám... Co to? Přes toho pivního děru, jo. Tyhle na flek pana Vinetua. Ten konvoj těch vojáků hledá zachrání těch spřátel. Jak to bylo? Bylo to tak, že tady Vinetu poslední výstřel, tady Vinetu naposledy vydechl. A tady se bránil s Old Shatterhandem a přijeli na pomoc vojáci, vole. Zuby nechty se bránili. Přesně, vole. Přijeli pomoc vojáci, víť, ale Vinetu bohužel zachránil, vole, svého bratra Olda Šetrného. Tím, že před něj vstoupil a chytil tu kulku místo něj. Takže aha, to bylo velice dojemné na závěr. Takže děkujeme za historický přednes. Pepa jede na poslední výstřel. A zde jsou scény z filmu. Třeba tady někdo něco nalepil. Ty vole, Vinetu nás trefil a musíme provádět malou údržbu. Jsou tady šrámy od zdi pana Vinetu. Zasáhli nás ostrější piči kariů a musíme zde opravit své oře. Zrzavého oře. Ty vole.
Hoši, vy jste indiáni, ty vole. Tak, dobrý. Je to stvrzený, chcete pusy, vole, nebo jak? Tebe. Vy pokrv odžetrende, vole. Neměl to ten minutu hezký. To paráda. Dobrý. Česky, česky, děkuju. Česky, děkuju. Ukaž mi, kam to máme, na příště. Tady takhle, víš, takhle, tady před ten horizont, tamhle dozadu, že jo. Tady nahoru zase, tady se budeme brabce, tady smíkneme tamhle do Račice. V Račici se dáme doleva, do Knoblice. A... Já už dneska nechci nikam jet, ty, já jsem dneska nějaký utáhnej. To bych nejlepší, že by to bylo tady. Víš. Je to 350 metrů od moře. Tak tady v tom hezkým my spíme. To je hezký, ne? Tak dneska ubytování s bazénem. To cajk. Jinak je to krásný. Takže jsme na hlavní pláži. Tak kuci, kam to bude? No. Nevím, nejdřív okoukneme roštěnky a tamhle bychom to někdy mohli fouknout, ne? No, tak jsme na obchůzce barů a hledáme... Ten nejvhodnější pro nás. Hledáme ten nejvhodnější pro nás, kde bychom se dost uvolnili. Třešničková. Takže hoši, máme to na stole, takže... Je to good. Vole. Vypadá to dobře, Pepo. Je to good, řekla Ruth a spolkla Ruth. Takže 11 hodin večer. U báby to jede. A my se Šinem si dát jenom nějakýho Jacka, jako každý večer. Ještě jednu máme. Co od sousedů, jo? Pivo od sousedů. Pivo od sousedů. Je, ale je jistý lokál. Jistý. Oni nám ukrali bačku. Bude, ukrali oni. Tak jsme dostali pivo od sousedů. U báby. U báby. Jsme dostali pivo od sousedů. Protože už tady všechno vypili. Dobré ráno, Romane.
Dobré ráno. Jak ti je včera po pořádný kalbě? No, nejsem úplně svěží, ale to. Dáme moře, pojedeme. Je hovno, ale já můžu chlastat. Kluci, nevidíte takhle po ránu nějaký flek na ležení? Není kam plivnout. Není kam plivnout. Tak vybíráme tady nějaký magnetek. Nějaký... Vybereme tady hezký k našemu výročí. Moje maminka radost. Takže tady jsme v obci Drniš. No, spíš město. Menší. Před náma Dinára. Náš vrchol. Zastavili jsme tady kousek před pramenem Cetiny a je tady takovýhle krásný hřbitůvek, ale krásný. Trošku se nám zatahuje, ale my to nějak dáme. Tak hoši, pramen Cetiny. Jak? Jako hezký, no. Je to díra. To je hezký, no. Je to díra plná vody, kamaráde. Tak Romane, jsi v záběru. Je to u pramenu Cetiny. Nice. Zase umáš to oko, jo, zelený. Ze včera z noci. Jo, kontroluji hloubku tady. Mám podvodní záběry. Ty vole, když stojíš ve vodě, ano. Ty vole, udělej něco. Ty vole, já taky. Tak, jsme u jezera Peručko, kousek od pramenu Cetiny, který ho napájí. Voda krásná. My jsme teda úplně na jejím začátku, jinak je to až tam, ale takhle dozadu. Začíná pršet. Tamhle to nevypadá vůbec dobře. A asi se schováme tady na hajzlech. Tyhle kultura za 500. Joši, jedeme přes bouřku. Oblíkat. Šustí plechy, jenom je nasadit. Počíte video, jo? Takže dobrý. My jsme tady a ty vole, to je za náma. Tak kuci, jsme tady, tyhle, jsme to zvládli, jsme jedničky, sice motorky jsou trošku, trošku málo, no, ale zasviněný, ale hele, jeden tank, pod sem druhej, tamhle 55 vzadu, hezký kucí z Děčína, tak jim tady nalau. Něco připravíme, Pepo, ne? Jasně, oschol to, oschol nám kanón, vole, tak... Tak hlásím, mise splněna.
Tak jak, Romane? Tak to si většina. To je nice. Dobrý. Ještě to tady smrdět naftou. Tamhle zásobník na rakety, na bomby. Tady nevím co, tady vyhazovač. Tady sedátko nějakýho na to, že tady bylo třeba 5 lidí. Asi dobrý. Takže ubytování máme, jsme v Kninu. Krásný. Krásný, krásný, krásný. Be nice. Co, Romane? Jsi spokojený? Zase dobrý vkus. Zase dobrý vkus. Pepa má okovy. Tak. A já mám úplně blbý vlasy asi. No, to nevadí. No. To nice, to se natočí. No, paráda. Takže nejsme tady sami, ale obsadili jsme hlavní chodbu. Sušíme úplně všechno. Ale hubu sušit nebudem, protože máme Jacka. Máme přítele, jenom na telefonu, Jacka. Jako domácí nás poslal sem do nějakého baru na nějaký jídlo. Takže uvidíme. Jako není to paprika. Takže máme večeři. Dali jsme si místní specialitu. Věšalicu. Jak se to jmenuje? Věšalica. Dobře, díky. Na mě to bylo hrozně kostrbatý a vypadá to nádherně, takže nebudu točit a jdeme do toho. Ale mě to je za půl zdarma. Je to za půl zdarma. Tady jako umístil samolet. Jako záznam o tom, že jsme tady byli. Jdeme dál kolem řeky Zrmijova na Plitvice. Kluci, co to děláte? Nezaprší a nezaprší. No je to hnus. Já prostě bez toho deště vejde nemůžu. Tyhle sním či bdím, zdá se mi, že asi někde cítím vodu. To je jen pár kapek. Kluci, kdo bude lepit? Já. Tak Romano, hip hop, tak ty pojď. Ty se osušit, máš něco. Tam jsi to vyčistil. Tak, šestá samolepka. Tyhle, tak pojď. Tyhle, nice. Je tam. A gold, number one. Tyhle, zdar, chlapi. Čau. Zdar.
Ty vole, ještě jsem tady já, kuci. Ty vole, nazdar. Je tady poměrně dost samolepek. Hoši. Jak se tam lezli tady potom, jo? Ty vole, kuci, tady je to hodně nekomfortní, ale... Kuk? Přijeli nějaký chlapci na Harley. No, ještě furt bude dneska chca. A vyjedete, vysměrem. My už se vracíme. Vy taky. A my jedeme ještě do Portorož ještě. Jo. Vy už jedete zpátky na Čech, jo? No, někam. Nevíme kam, Alpy, někam. Alpy, někde bude hezky. A nejlepší Dakar. Čau, kluci, já sdílím. Pepo, co tam děláš? Ale lepím tady na štílenku. Zastavujeme na pumpě. Leje, takže se v tom skoro nedá jet, takže na chvíli si vydechneme a vletíme do toho po hlavě. Motocykle jsou ustájený, které bydlíme. Je to taková dvojka bez kormidelníka, no. Takže chlapci si tady mění trička, jo, protože to má všechno prochcaný. Jo? Úplně důlek jeden kupat. Je to takový trošku tady vybydlený, kluci. Co? Jo, aha. No. To je romantický, Pepo, viď? Je to hezký, jo. Nazdar, pánové. No, nazdar. Tady dobrý, tady lidi. Jsme tady třetí den, ale krása. Pecka. Požíráme se a žereme. Dobrý. Nádhera. To vy se léčíte, kusy. No, tady na detoxu. Já mám tady špinavý talíř tady. A chlapci si asi vybrali líp než já, no. Musím dneska jíst, že to tady musím být s tím chlapem, protože dneska je to fakt jako dietka. Dobrý ráno, je pátek. Je to sice takový, nesvítí sluníčko, ale ne, aspoň je prší, takže asi dobrý. Ne, tady to je pro mě, jo. Protože asi byl jenom cukr a okurku. Tak už ji balíme, no, a začíná kapat, takže ideálně je čas vyrazit. Slovinsko, Kamník. Tankování. A nevím, přestáme ty kopce. Lezný 5 euro, chlapci. A to se vyplatí.
Tak jsme z Holštatu, tady ten hodný pán nás teda řekl, že nemusíme úplně jako platit. Tak a kluci ladějí fotičky. Aby jim to slušilo. Tyva, tak co vy mám? Nějaký meďáky, no ale ne. Nějaký jacky, mají tady nějaký jacky. Mezi tunelama to tady teče takhle, jo. Sice bychom to ještě dali, ale dneska je krásně, dneska to šlo ještě. Ale bohužel. Jo, tak je to klícka. Takže máme ještě luxusní timing 8:15. Ale jsme v životě nevstali. Takže vyrážíme. Ještě hodíme nějaký zákruty a dáme nějaký dlabanec, protože tady je takový slabý. S tím frištykem, takže valíme dál a jedeme. A to je takový malý překvapení. A jdeme se tady podívat do muzeum KTM. Jste tu značku vůbec neznáte, nějaká nová, ale podívat se jdem. To je, Jirko, nejvíc rozšířená značka na světě. Nejvíc je Honda, Pepo. Já jsem to mám, když tak, jo. Aha, dobře. Tady to je hrozně oranžový všechno. To je barva. Tyhle. To je barvička. Jiříčku. Já vím. Jsem krásný. Vůbec tu značku neznám, normálně vůbec. Vůbec ji neznáš. Ne, to je nějaká nová. Seznamte se. To je KTM, to je Jirka. Tohle to vážení přátelé, to už je ta naše krásná země, země česká, domov náš, nebo můj, nebo Pepi, nebo Romana, nebo všech. Já si myslím, že penzion yes a spí. Bude slušné zakončení, důstojné zakončení naší pouti. Na motocykle. Zítra jdem domů. Zase na něco dobrýho, no. Nějaký stejky. Nic jiného prostě nejíme, no. Prostě jenom stejky. Takže dobré ráno. Asi pěkný den. Nikdo se nekoupe. Takže zřícení na hradu Radině. Tady to není ono takový stánek jako.
takový předvůj. Nehrát jenom je tamhle, jenom úplně hned. Kostelec. No, jak se vám jelo, holky? Dobrý, krásný to bylo. Ty ve, nice. Průjezd nočními máky, nádherný. Nádherný. Takže jsme na hradě, jak se to jmenuje? Krakovec. Krakovec. Takže paní v hospodě říkala, že se máme jít podívat na Leontýnku, takže bereme jí hákem. Tady je poslední zastávka před cílem. Co to je? Bílina. Bílina pumpa. Dotankovat. Poslední klapka, Romane, klap. Klapka 347 Děčín, po třetí. Tyhle jsme tady, takže dobrý. Díky moc, kuci. Čau, super. Dík. Dobrý, čau. Hlavně ve zdraví. Ty vole, já taky. Hlavně kulama dolů. Hlavně kulama dolů a zbytečně se naholit a jinak to pak jde dobře.